Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího Digitu. Zdraví vás Petr Mára. Honza Březina. Čau. Čau. Máme tady další díl, který je opět zaměřen na naši oblíbenou oblast. Gadgety, přátelé. Překvapí vás to, vím, že jste to od nás nečekali. Teď jsme to tak jako hezky rozjeli s těma jako jinýma dílama, ale my prostě musíme. My máme gadgety rádi. Tak no, a protože posledně jsem jako hodně mluvil já, tak teď bude hodně mluvit Petr, že byl naším hlavním testerem. Přesně tak, já jsem tento měsíc pro vás testoval, já mám takový zvyk, víš, když jdu do Apple Store, tam musím něco koupit. Tam ten blbej zlozvyk mám taky, ano. Já jsem... Na Islandu jsem si koupil nabíječku v zoufalství, že tam jsem dělal. Kabel, něco, tak já jsem teď byl poslední týden asi třikrát v Londýně, takže jsem neustále nakupoval. Tak jsem testoval za vás. Mám tady pár zajímavých věcí, které mě zaujaly. Jsem s tím. Hrdí to do nás. A jsou to hodně taky jako sebeměřáky. Znáš mě, trošku mě to baví. Tak tady ta první věc, která se jmenuje Lumo Lift. Ano. Prodávají to v takové krabičce. Krabička je hezká. Je to takováhle věc. To vypadá takovýhle. Relativně neškodně. A takovýhle magnet. Mají ve dvou barvách. Stříbrnej a černej. Magnet nebo ty krabičky? Ten magnet. A to se v podstatě takhle připneš pod klíční kost na oblečení. Mm-hmm. Podržíš to, dvakrát zmášneš a tím řekneš, jakou chceš mít takovou pozici, abys měl rovný záda. Mm-hmm. A když ho pak na chvíli podržíš, tak ono ti to začne jakoby sledovat a jakmile si ty záda povolej, tak ti začne vibrovat. Jo. Což je podle mě hrozně chytrá věc pro lidi, kteří se hrbějí. Logicky. Pochopil jsem, kam jí říct. Zapracuju na sobě. Kdybych chtěl, můžu ti to půjčit. Měl jsem narozeniny. Tak jako mluvíš, jako, tak to je dobrý. Já taky, jo. To takže, vyrušilo. Takže jako to je pro mě technologie, která je, je to hrozně chytrý použití. A měřej to prostě, měřej co, jako napětí svalů? Ne, ne, prostě pro mě tam jenom nějaký akcelerometr nebo gyroskop, který měří, jako mě se ohne. Jo, jako se pohne. To je celý, že potřebuješ na sobě nějaký oblečení, který ideálně není úplně pandelý, protože pak je to jako nebude fungovat. Ale je to prostě měřák toho, jak mít rovný záda a jakoby naučit se myslet na to. Protože to, co když jsme byli malí, nám říkali naše mámy, nerovnej si záda, nehrb se, tak už ti dneska jenom neříká, že jo? Ne. Ne, to by jo? No, tak je to trošku občas. Tak ti toho nepotřebuješ, ty jsi outsourcoval. Mám to bez magnetu, no. Mám to analogově ještě. Vy co nemáte analog doma, tak si můžete pořídit tohle za nějakých 70 liber. Jo, jo. A prostě ta věc vám dá zpětnou vazbu o tom, že prostě se hrbíte a že byste s ní měli něco udělat. Doufám, že doma teď nebudu chtít 70 liber za to, že mě peskuju, že se hrbím. Měsíčně. Jo. Či to je první věc. Lumolift. A fakt se mi to líbilo, protože jako měřák na ruku máš spoustu, ale lidi vlastně nevědí, k čemu to pořádně použít. Tady to má konkrétní použití, řeší to jednu konkrétní věc a přijde mi, že řeší dobře a funguje to. Dobře. To je první věc. Co dál bys nám změřil? Co dál bych ti změřil? Hele, tak začneme ještě tímhle. Tady to tady máme, to už tady mám trošku díl. Ano. To je od firmy iHealth, kterou známe. To známe. A tady to je, ty vneš, co to je? Trošku mě to děsí. Nebudeme to zkoušet na mě. Je to věc, kterou můžeš strčit do audio jacku iPhoneu. To je lepší varianta. Nebo v iPadu. A v podstatě je to glukometr. Mm-hmm. To znamená, tohle zapojíš do iPhoneu, zapneš aplikaci, tady do tohle vymazeného doplňku vložíš takovou tu věc, aby ten píchák, jelu, nastavíš, píchneš, odebereš krev a zjistíš, kolik máš cukru v krvi. Dobře, jo, čili v profesionálním prostředí se to umím představit a jako proti profi glukometrům to bude asi jako cenově dostupný. Máš pocit, že no, diabetici. Přesně tak, diabetici a pak samozřejmě lidi, kteří řeší hladinu cukru v krvi, třeba z hlediska stravy, cvičení a tak dále. Jo, čili pokud se dostaneš nějakou jako úroveň sebeměření, tak je tohle věc, tak může zajímat. Takže nemocnice, diabetici a blázni. Přesně tak. Jo, jo. Vydefinovali jsme cílovku. Takže tady to je iHealth, funguje to hezky, ta aplikace k tomu pěkně designově udělaná, máš tam samozřejmě nějaké sledování, jak se ta hladina mění. Měří to jenom cukry, glukózu, neměří to ketony, čili to jenom opravdu spíš zaměření na tuto oblast. Jo. Ale líbí se mi to zase, je to technologie, která ti využije tvůj smartphone v jiný podobě a zase pomáhá. Čili jakoby iHealth známe, zkoušeli jsme už hodně produktů a tady to mi přijde jako fakt moc pěkně. Mně se na nich líbí, že má jakoby ucelený produktový portfolio, že to jakoby myslí vážně a že to není jeden náhodný produkt, protože to je jako in, ale že se na to jakoby reálně soustředí. A celá ta jedna aplikace v podstatě komunikuje se všemi těmi doplňkama a dává nějaký komplexní přehled o tom. A jedna to je na, i na zdraví, ne? Apple. Mm-hmm. To je super věc, že třeba dneska už Jobon to umí, iHealth to umí snad ve všech rovinách. Nejsem si jistý, myslím, že Withings taky. A to je docela věc, která mě začala bavit, v podstatě mít health
aplikaci jako centrum tohohle nějakého sebeměření, nebo jakkoliv to nazveme. A v podstatě všechny ty aplikace o to jenom posílají ty data, které změřejí. Takže tohle to funguje hezky. Nevím, jestli víš, že v Help se dá nastavit medical info, či informace o sobě, jako máš krev a tak dále. Do dneška jsem nezjistil, jakou mám krevní skupinu, ale vím, že tam jde nastavit. Jo, takhle, OK. Tam ještě jedna dobrá věc, jestli si tam můžeš říct i třeba kontakty na lidi, kteří jsou ti blízký, kdyby se něco stalo. A když je ten iPhone zamčený, takže když svajíš do strany, tak se těm informacím dostaneš. Jo? Čili nevím, jestli tohle ví záchranná služba. V každém případě nevím, ale to proškolíme. To proškolíme. Jo, čili zase to je nějaký hezký způsob, jak se dá iPhone využít. Tak pojďme dál. A tady mám jednu věc, která mě úplně jako neuvěřitelně nadchla. To mě děsí. Ta věc se jmenuje Push. Není to ze sex shopu, jo? Tam hned vedle na Regent Street, jako. Není. Tady to ještě člověk ani v Apple Store nekoupíš. Tady to mám od našeho fanouška, já připomínám jeho jméno Martina. Tady mi tohle půjčil na týden. V podstatě to je ve stylu, takhle si připneš na předloktí. STB Transformer. V podstatě to zapneš, zapneš apku, ono se to spáruje, vždycky to není velký překvapení. V aplikaci si vybereš, jaký cvik jdeš dělat, je to pro lidi, co posilujou. Aha, já myslím, že jaký chceš být autobot, tak jste mi bavl být. Čili vybereš si, jaký cvik jdeš dělat, no a v podstatě začneš cvičit. A ono ti to měří samozřejmě počty opakování, ale co důležitější, měří ti to výbušnost. Dává ti takovou výbušnost? Jakoby jak rychle jsi schopen, jakoby kolik energie, dynamiku, jo, správně, jo. Čili ono ti to dá přehled o celém cvičení a vidíš prostě, kde jsi, jak jsi fungoval a zároveň vidíš na konci cvičení, kolik energie jsi odvedl. Jo, takže v mém případě by to bylo cvičení. Tak to vypadalo mě úplně stejně. Dokoupal jsem si pojď do mě do posilovny, abych to opravdu dopasoval, jo. A přišlo mi tak úplně super, že... Počkej, do posilovny na bar nebo i do posilovny dovnitř? Nikdo tam nebyl, takže to bylo fajn. A jakoby v tomhle směru mi to přišlo úplně geniální, protože prostě u téhle věci jako sportování je fajn vědět, kolik si to udělal. A vidět nějaký posun z hlediska toho, jak spíš, jak se stravuješ, jak máš hladinu stresu a tak. A dá se to nějak jako fejkovat, jako in-app purchase, jako že by si přikupoval? To tam ještě nevím, ale to je dobrý nápad. To bychom měli napsat. My jsme to teďko řešili. My jsme byli fotit na Islandu zimním polární záři, vyšlo to skvěle, jeden den byl jako fakt špatný počasí. Já jsem říkal, že by to chtěl udělat aplikaci jako Happy Weather, kde by si prostě, ať se podíváš kdykoliv, tak by ti to řeklo 32 stupňů sluníčko. To by si udělal radost. A kdyby jsi přikupoval stupně, centů, no, ještě 5 stupňů si přihodím. Jo, to je chytrý trik, no, ale není, viď? No, zatím ne, no. Nebo jsem ji nenašel, možná je. Tak jo, takže to je super věc. Do fitka, do fitku, je to hodně zaměřený na lidi spíš, který cvičejí s vlastní váhou, s těžkýma váhama, ne takový ty lidi, co se vezmou stroje a jedu tam jednou no, třeba, no, no, spíš velký činky. Přišlo mi to víc tak jako crossfitový, což stejně nevíš, co je, takže to je jedno. To nevím, co je, ale jakoby úplně mě to nadchlo, že to ta zpětná vazba a určitě to k tomu prostě machat. To jsem radši, že tě nadchlo tohle, než když tě nadchlo glukometr, to jsem teda jako nejistý. Máš tam třeba i, že si můžeš říct, co je pro to důležitý získat cvičení, jestli se právě chceš koncentrovat na dynamiku, na nárůst, rýsování, cokoliv, on to i dává, jakoby, jakým směrem jít. Zpětnou vazbu. Což je super, fakt jako tohle se mi líbí. Teď mi se to dá koupit asi online, stojí to asi $180-190, či není to úplně levný. Ale myslím si, že pro tu stranu si to koupím, protože mi to přijde. Ale když to srovnám s těma penězma, co už jsem vyhodil za ty předplatný toho fitka, kam jsem nikdy nechodil. Tak to je srovnám. To jsou drobný, to je v pohodě. Takže to je tohle. A když jsme ještě u fitness, tak tady zůstanu u poslední věci. No. A to je Wahoo. Firma Wahoo, kterou asi znáš. To jsem, ano. Někde jsi to viděl. No, to nepoužíváš to, ale viděl jsi to. Ano. A v podstatě mě zase dělají spoustu doplňků a tady to je v podstatě měřák tepu. Jo. Jo, čili... To je ale docela jako standardní produkt. To není žádný high-tech, to je prostě něco, co už jsme zažili tisíckrát. Tady sum to, že jo, to dělá už jako 10 let, máš hodinky, když běhá, tam ti to měří takovou tu zónu, když spaluješ, nespaluješ a tak. Zavolá to známý, když odpadne do překopu a už tady jicháš a tak. Čili, jakoby tady to, v tomhle směru to není žádná novinka, co se týče funkčnosti měří ti to té, čili pro sportovce, ale hrozně zajímavé tohle i používat v rámci dne a vidět, kdy se nacházíš pod jakým tlakem, jakoby jak se mi ti hodí mění hladina jakoby výkonnosti srdce. Tak já se to znám, to dávají na srdeční, víš, ze zdravotního pojištění. Jo, a vidíš, ono, že to zapneš, to začne takhle blikat, teď to je vidět.
Jo. Znamená, já jsem teda to chtěl dělat v průběhu dne. U dětí by to mohlo mít úspěch, jako pokrošilý blikátor. No, no právě, já jsem to chtěl dělat v průběhu dne, protože ono nemusí k tomu připnout ty aplikace, ono to měří do sebe. Jo, jo. A pak ti tam pošle data. Hmm. Tak prostě, jestli tohle stříče pod košel, někam přijdeš. A blikáš. Tak vypadáš jak... Hele, na Heathrow to může vypadat zajímavě. Pane blikátor nám tady. Čili je to klasický měřák, co je důležitý, váhu jde trošku jinou cestou než ostatní, proto o tom mluvím. Ono to má nějakou jakoby certifikaci, nebo jakoby, no řekněme certifikaci, ANT Plus, což znamená, že to je univerzální a nefunguje to jenom s aplikací od váhu, ale se spousta dalšíma aplikacemi. Jo, otevřený APIčko. Přesně tak, protože na jejich webu najdeš asi 30 programů, které to podporují, a je spousta věcí, které... Ranký program takhle. Přesně tak, s tím je schopný spolupracovat, dávat nějakou zpětnou vazbu. A pak máš aplikace, které třeba sledují tvoji hladinu stresu a dávat nějaký jako feedback na to, co se s tebou děje. Že jako jsi ve stresu a ta aplikace tě zjistí, jsi ve stresu. Jsi ve stresu, jsem ve stresu. Čili jako to je další doplně, který jsem chtěl zmínit. To mi připomíná, asi před rokem jsem byl na CESu a tam nějaká slečna ukazovala chytrý hodinky a říká, no, to se takhle ráno probudím, cítím se taková svěží, podívám se na hodinky, zjistím, že jsem spala špatně a hned jsem unavená. Kam já to bych chtěl? To se říká správná sebe. Jo, jo, jo. Bez vám, ukaž, mám ještě další věc. No. Panzerglas. Slyšel jsi o tom nikdy? Panzerglas, to je takový to sklo tenký, co si dáš tam. No. To je docela chytrý. Myslím, že to funguje, má to nějakých pár milimetrů, myslím, že 24. No, a je to sklo, jo, je to sklo, čili to nalepíš na iPad, iPhone nebo na co prostě jakou variantu si koupíš. A může to v podstatě dělat ochrannou vrstvu. Dotykově to nepoznáš, je to fakt jako sklo, to úplně stejně, je to sklo, dotykově to prostě funguje. Ale vtip je v tom, že když si přísneš o zem, tak se rozbije to sklo a ne ten display iPadu. No, jasně. Jo, čili... To jsem měl člověče na iPhone 5S, byl jsem s tím maximálně spokojený, že folie fakt nesnáším kvůli tomu dotyku. To sklo je vynikající, byť jsem ho měl od někoho jiného. Ale u šestky, jak je zaboblená, si to neumím úplně představit. Já taky ne, čili šestku jsem ani netestoval. Na iPadu mini mi to třeba ještě dávalo smysl, u 5S, u téhle řady iPhoneu je to logický, protože ta hra tam prostě je. Ostrá, no. U šestky mi přijde, že to prostě možná není úplně to pravý ořechový, ale neskoušel jsem to. Jo? V každém případě je to 9x tvrdší než sklo, tady víš, že mi to jednou upadlo. Kus toho skla se očí, ale neskoušej ne. To. Slyšel jsem u člověku, který měl 4S-ko. Jo. Chtěl ukázat to Maradona, jak dlouho trvá, než to rozbije, tak jako s tím třísknul. A ten tohle vydrželo, ale to sklo zároveň na iPhone nevydrželo. Jo, máš to blbě nalepen. Já vím, protože jsem nalepil já. Jo, takže je to z praxe, to se ano, opravdu jsem si to zkusil i sám nalepit. V každém případě, v tomhle se je to chytrá věc, tady to je od firmy Panzerglas. No, mají to nějakou certifikaci TUV, to už co to je TUV? No, TUV jsou takový ty zkušebny na auta a spolu. Čili oni tu certifikaci mají. Takže to tam postavili, přejeli to autem a... Je to fajn. Je to dobrý. Auto to přežilo. Tady máte papír, další. Jo. No a poslední věc. Je tohle video z tohle? Jo, ty jsou nádherný. Já jsem to koupil před pár měsícema na hraní, což já většinou ty hraješky koupím, pak si s nima hraju tak asi půl hodiny. Jo. Pak je tam synovi, který si s nima hraje dál. A tady ta hraješka je úplně fantastická v tom, že ten dron jako jezdí samozřejmě logicky. Když už je trošku jako vojetej. Jo. A umí vyskakovat. Jo. Vyskočí se až metr do výšky. No. Že přes aplikaci ovládá, to tady má kameru. Tohle jsem viděl od Perotu. To jsem viděl na CESu někdy, nevím kdy. Pár měsíců zpátky. A je to docela vtipný, ta kamerka tam je, že s tím dojedeš, kam potřebuješ, vyskočíš na stůl, podíváš se. Jasně. Čili rozumíš, jako dáš víš, to použít. Má smysl jít na oběd. Rozumím, super. Čili je spousta použití, co s tím můžeš dělat. Jo, je to pro tatínky i pro děti. Jo. Takže Perot a myslím, že se jmenuje mini dron nebo nějak tak. Jo, a když budete hledat Perot a dron, tak to najdete. Ale zbuďte. No, tak já teda jako tady trapně jako s jediným produktem. Nevadí to? Nevadí to. Ale je fakt pěkný. Je to od firmy, která se jmenuje Leaf. Leaf. Je to na českém trhu. Mm-hmm. Je to jisté. No musíš zabrat. Je to hodně pevný. Jo, okay. Což je úžasný, protože se to, když to zacvakneš, tak se to dá nosit na klíčích nebo na pásku a podobně. Fakt to drží. Nebo na baterce. A je to USB klíčenka, která z jedné strany má USBčko, z druhé strany má Lightning. Takže do počítače to strčíš jako USB klíčenku, tohle je 2.30, nasypeš tam data, který potřebuješ. Pak to strčíš do iPadu, do iPhoneu, to všichni známe, takových řešení je hodně. Co je na Leafu hezký,
je to, jak to pojali designově. Má to takovou neuvěřitelně minimalistickou aplikaci, strašně pěknou, jako, to je tak, jak, tak si myslím, že to myslel Apple s tím novým designem, opravdu jako čistý, jednoduchý. A i tohleto provedení, kdy jako mechanicky je to fakt jako dobře udělané, že se to dá nosit na klíčích nebo podobně, je pěkný. To je pěkný. Čili je to klíčenka, kterou zapojím do počítače a do iPadu a iPhoneu zároveň. Je to cesta, jak přenášet data. Primárně tu výhodu vidím v tom, že když přijdeš do nějakého Windows prostředí, kde ty lidi prostě žijou někde v minulém století a teď ti prostě chtějí dát dokument ze svojí T602, že jo, nebo něco podobného, tak to nasypou na klíčenku. To poslech, ale tu 322, jak se jmenoval? Jo, RS2. To no, myslím, možná mají už paralelní port. Myslíš? No, ale nevím. A zim diskety. Ne, my si z nich nebudeme dělat legraci. Tak prostě ty sofistikovanější, co už mají USB port, ti nasypou data. A je to tolikový? Cože? Je to tolikový? To jsem neskoušel. To jsem měl změřit, tyhle, jako správný test. Hele, já jsem měřil primárně jakoby rychlost na tom Lightningu, která je nižší. Jasně, tak je zajímavé víc. Jo, a co se mi líbí, dají se na to na jedno kliknutí zálohovat všechny fotky a videa, co máš v iPhone nebo v iPadu. Čili jak je to velký, 32 GB? Tohle je 230, no. To si myslím, že většině normálních lidí asi bude stačit na zálohování fotek. Jo, a vlastně ty tam zazáluješ fotky a pak je můžeš dát do telky, můžeš je dát prostě do počítače a odprezentovat jako JPEGy, že jo? Tak to je takový jako pěkný. No. To je hezký. No, takže prodává to tady, myslím, iSetos. A je to fakt pěkný produkt. To je pěkný. Tady někde krabička. L-E-E-F. Jo. Sáno. Jo. Tak krabičku už nevidím. Jo. Tady je krabička. Tvých pět minut slávy. Tak takhle jmenuje, vypadá to, jmenuje se to iBridge. iBridge se jmenuje i ta apka. Jo, ta aplikace vypadá fakt pěkně. No, ale to je taková. To je hezký. To je pěkný. Takže tak. To mám rád taky koupit. To máš ode mě k narozeninám. Já tady chytaj pro tebe něco mám. Jo, děkuji. Tak jsme si tady odjeli narozeniny, přátelé, a budeme se těšit příště u nějakého pěkného tohle shoppingového dílu. Zase. Přesně tak. Mějte se. Mějte se, čau.